Způsobují velké škody a v celém státě Texas způsobují divoká prasata škody na majetku ve výši $52 milionů. Populace divokých prasat v Texasu prudce vzrostla. Napříč Texasem vedou farmáři válku, kterou většina lidí nikdy nevidí. Odehrává se po západu slunce, když pole utichnou, ploty se ztratí ve tmě a tlupy zdivočelých prasat přicházejí jako organizovaní nájezdníci. Do rána může být škoda šokující. Zničená úroda, rozrytá pastvina, poničené ploty, zakalené zdroje vody a tisíce dolarů pryč během jediné noci. Po celé roky se odpověď zdála jasná. Lovte je, pronásledujte je, pár jich chyťte do pasti, zbytek vyplašte. Jenže čím větší tlak farmáři vyvíjeli, tím chytřejší prasata byla. Měnila trasy, vyhýbala se nebezpečí, rychle se množila a vracela se, když pole znovu utichla. Problém nebyl v tom, že by texaští farmáři nebojovali dost tvrdě. Problém byl v tom, že bojovali špatným způsobem. Pak všechno změnila nová strategie. Místo pronásledování jednotlivých prasat začali farmáři cílit na celou tlupu najednou a obracet proti nim trpělivost, kamery, návnadu, dálkově ovládané brány i vlastní chování prasat. Abyste pochopili, proč tahle metoda fungovala tak dobře, musíte nejdřív pochopit chybu, kterou farmáři dělali po celá desetiletí. Nepřítelem nebylo jedno prase. Po celá desetiletí byla běžná reakce jednoduchá. Vidíš prase, zastřel prase. Najdeš stopy, pronásleduj je. Postav plot, nastraž past, čekej na výsledky. Znělo to logicky, protože proti mnoha zemědělským škůdcům to fungovalo. Jenže zdivočelá prasata jsou jiná. Jsou společenská, opatrná a přizpůsobivá. Když je zabito jedno nebo dvě zvířata, zbytek tlupy je často těžší chytit. Když past chytí jen pár kusů, přeživší si nebezpečí zapamatují. Když na ně farmáři tlačí auty, světly, psy nebo puškami, prasata nezmizí. Změní svůj rozvrh, proto se škody dál šířily po celém Texasu. Farmář mohl odstranit 10 prasat z jednoho pole a přesto se další týden probudit a najít 20 dalších, jak ničí jinou pastvinu. Jedna bachyně může mít početné vrhy a za dobrých podmínek se populace dokáže rychle obnovit. Malá vítězství vypadala jednu noc působivě, ale cyklus nepřerušila. Farmáři odstraňovali zvířata z okrajů problému, zatímco hlavní skupina zůstávala naživu, poučila se a dál se množila. Skutečný průlom přišel, když se texaští farmáři přestali ptát, jak zabijeme prasata, která dnes v noci uvidíme, a začali si klást lepší otázku, jak odstraníme celou skupinu dřív, než se poučí. Tahle otázka změnila všechno. Cílem už nebyl nahodilý lov, bylo jím odstranění celé tlupy. Místo pronásledování jednotlivých zvířat začali farmáři studovat celou rodinnou skupinu, zvykat jí na místo, sledovat její rutinu a čekat, dokud nebude každé prase uvnitř pasti, než zavřou bránu. To byl ten geniální posun. Past už nebyla jen klec, stala se systémem. Geniální byla trpělivost. Nová metoda zvenčí vypadala skoro až příliš jednoduše. Velká kruhová ohrada byla umístěna poblíž trasy, kudy prasata procházela. Dovnitř byla nasypána návnada, nad ní byly namontovány kamery. Připojena byla dálkově ovládaná brána. Pak farmář čekal. Jenže čekání bylo tou nejdůležitější částí. Staré metody odchytu selhávaly, protože farmáři zavírali bránu příliš brzy. Chytili pár prasat a zbytek poučili. Nová texaská metoda fungovala, protože farmáři odmítali udeřit, dokud celá tlupa nezačala místu důvěřovat. Několik nocí zůstávala brána otevřená. Prasata se přiblížila k návnadě, ale nevešla dovnitř. Pak dovnitř vstoupila mladší zvířata. Později je následovaly starší bachyně. Některé noci vešla dovnitř polovina skupiny, zatímco zbytek zůstal venku. Ve starém systému by farmář možná past zavřel a slavil. V novém systému neudělal nic. Nechal je žrát, nechal je odejít. Nechal past stát se součástí jejich běžného světa. To byl psychologický obrat. Zdivočelá prasata se učí nebezpečí, ale učí se i bezpečí. Když znovu a znovu navštěvují stejné místo bez následků, podezření začíná slábnout. Past se změní v krmné stanoviště. Kamery zaznamenávají každou návštěvu, každé zaváhání, každé chybějící zvíře i každý vzorec pohybu. Farmář už nehádá. Ví, která prasata do tlupy patří, kdy přicházejí, jak vstupují a jestli je uvnitř vůdčí bachyně. Teprve když se celá skupina krmí pohromadě, farmář jedná. Z telefonu nebo ovládacího panelu brána během několika sekund spadne. Tlupa je uvězněna najednou. Žádná střelba, žádné pronásledování, žádní přeživší, kteří uniknou s ponaučením.
Právě to jediné rozhodnutí udělalo z této metody v Texasu tak silný nástroj. Neodstranila jen prasata, odstranila paměť celé skupiny. Proč texaští farmáři začali vítězit? Odchyt celé tlupy fungoval proto, že útočil na slabinu ukrytou v síle prasat. Jejich rodinná struktura z nich dělala ničivou sílu, ale zároveň je činila předvídatelnými. Pohybovala se společně, krmila se společně, následovala dominantní zvířata a vracela se ke spolehlivým zdrojům potravy. Jakmile farmáři tenhle sociální vzorec pochopili, stejné chování, kvůli kterému byla prasata nebezpečná, se stalo klíčem k jejich chycení. Napříč Texasem začali farmáři a týmy pro kontrolu volně žijících zvířat kombinovat ohradové pasti s fotopastmi, dálkově ovládanými branami, rozvrhy návnady a sdílenými daty. Mapovali, kudy prasata překračují ploty, kudy vstupují na pole, kde pijí a jaké trasy používají po setmění. Místo reakce po vzniku škody si vytvořili časovou osu ještě předtím, než ke škodě došlo. Farma se proměnila v mapu sledování a prasata nevědomky odhalovala vlastní návyky. To se velmi lišilo od lovu. Lov závisí na tom, že jste ve správný okamžik na správném místě. Odchyt celé tlupy závisí na tom, že ten správný okamžik sami vytvoříte. Prasata nejsou do pasti tlačena panikou, jsou do ní přitahována rutinou. Kukuřice, fermentovaná návnada, pach a opakování je přivedou dovnitř. Kamery potvrdí, že je přítomná celá skupina. Dálkově ovládaná brána zabrání tomu, aby lidský pach a hluk zničili celé nastavení. Farmář nemusí stát poblíž, zanechávat stopy ani zvířata upozorňovat. Proto začala být čísla důležitá. Jedna past mohla během jediné noci odstranit 20, 30 nebo 50 prasat. Síť farem používajících stejnou metodu mohla za sezónu odstranit stovky kusů. Když své úsilí koordinovali okresy, ranče a zemědělské týmy, celkový počet dosahoval tisíců. Nebyl to jeden kouzelný stroj, který by vymazal každé divoké prase v Texasu. Byl to opakovatelný systém, který konečně odpovídal biologii zvířete. Nejchytřejší bylo, že farmáři se přestali snažit prasata vyplašit. Strach selhal. Prasata se naučila, že světla, zvuky a ploty často nic neznamenají. Místo toho farmáři obrátili jejich sebedůvěru proti nim. Nechali zvířata cítit se pohodlně, udělali je předvídatelnými a pak odstranili celou skupinu dřív, než se dokázala přizpůsobit. Past musela myslet jako prase. Systém začal být účinnější, když si farmáři uvědomili, že samotná návnada nestačí. Prasata se nepohybují náhodně. Následují pach, stín, vodu, kryt a paměť. Past umístěná na špatném místě mohla zůstat týdny prázdná, i když nedaleké pole bylo ničeno. Texaští farmáři proto začali přemýšlet méně jako majitelé půdy a více jako zvířata, která se po jejich pozemcích pohybují. Umisťovali pasti poblíž koridorů pohybu, ne doprostřed otevřených polí. Sledovali, kde prasata překračují nízké části plotů, koryta potoků, pásy křovin a suchá řečiště. Vyhýbali se místům s častou lidskou aktivitou. Naučili se, že pokud jedna dospělá bachyně odmítá vejít dovnitř, celá tlupa může zůstat podezřívavá. V takových případech čekali déle, přidali víc návnady. Brána zůstala otevřená. Kamera dál nahrávala. Záleželo také na načasování. Některé tlupy přicházely hned po západu slunce, zatímco jiné se pohybovaly spíš kolem půlnoci nebo před úsvitem. Počasí měnilo chování. Horko je tlačilo k vodě. Chladné noci měnily vzorce krmení. Déšť změkčil půdu a některé trasy usnadnil. Každý detail byl užitečný. Farmáři, kteří vítězili, nebyli ti, kteří spěchali. Byli to ti, kteří studovali. Proto tahle metoda připadala geniální lidem, kteří roky přicházeli o peníze. Nebyla založená na síle. Byla založená na chování. Silnější plot bylo možné prorazit. Hlasitější poplach bylo možné ignorovat. Rychlejší hlídka mohla minout tlupu o 10 minut. Ale past postavená kolem vlastní rutiny zvířete proměnila inteligenci prasat ve slabinu. V některých případech farmáři přidali průzkum pomocí dronů a termokamer, aby skupiny našly dřív, než dorazili k polím s úrodou. V jiných používali několik míst s návnadou, aby pohyb navedli k jednomu kontrolovanému místu. Technologie pomohla, ale princip zůstal stejný. Nepoučte prasata, nerozdělte tlupu a nezavírejte bránu, dokud není celá skupina uvnitř. Noc, kdy se tisíce staly možnými. Když se systém rozšířil na více texaských farem, příběh se změnil. Farmáři už nemluvili o jednom šťastném odchytu. Mluvili o nové strategii. Ranč, který kdysi každý měsíc přicházel o pastvinu, mohl odstranit celou tlupu během jediné akce. Farma s plodinami, která roky opravovala škody, mohla konečně vydržet týdny bez čerstvé destrukce.
Okresní program mohl spojit hlášení od více vlastníků půdy a zaměřit se na skupiny způsobující nejhorší ztráty. Tak začaly z texaské zemědělské půdy mizet tisíce zdivočelých prasat. Ne díky jedné dramatické bitvě, ale díky opakovaným a koordinovaným odchytům. Každá chycená tlupa znamenala méně zvířat v reprodukci, méně mladých prasat učících se trasy na pole, méně řádků plodin zničených přes noc a méně farmářů probouzejících se do další pohromy. Geniální nebylo to, že prasata najednou bylo snadné porazit. Geniální bylo to, že farmáři jim konečně přestali dávat jen částečné lekce. Starý způsob vytvářel přeživší. Nový způsob odstraňoval učitele. Právě proto byla tahle metoda důležitá. Zdivočelá prasata dokážou přežít tlak, přizpůsobit se nebezpečí a obnovit své počty děsivou rychlostí. Stále ale potřebují potravu, vodu, kryt a sociální pohyb. Texaští farmáři našli způsob, jak tyto potřeby proměnit v past. Neporazili zvíře tím, že by ho podcenili. Porazili ho tím, že respektovali, jak je chytré. Nakonec nebyl nejsilnějším nástrojem plot, návnada, kamera ani dálkově ovládaná brána. Bylo jim rozhodnutí přestat reagovat a začít studovat. Jakmile farmáři pochopili tlupu, tlupa se stala zranitelnou. Stejná skupina, která kdysi v tichosti zničila pole, teď mohla být sledována, vzorcována, navykána a odstraněna během jediné noci. Po celé roky zdivočelá prasata způsobovala, že se texaští farmáři cítili bezmocní. Pak farmáři změnili hru, přestali pronásledovat stíny ve tmě a vybudovali systém, který trpělivě čekal, dokud celý nepřítel nevkročil dovnitř. Tak našli texaští farmáři geniální způsob, jak vymazat tisíce zdivočelých prasat. Moc děkuji, že jste se dívali až do konce. Jestli vás tento příběh překvapil, dejte like a přihlaste se k odběru kanálu World Enigma. Opravdu mi to pomáhá dál vám přinášet silné příběhy o přírodě, přežití a skrytých bitvách, které se odehrávají všude kolem nás. Uvidíme se u dalšího videa.